se dostávám, ty vole. Tak. Kurva, a znovu, hej, jsi normální, jako? Pardon za slovo, ale jako... Hope byla random člověk. Mě by... Já na zvíždím, tak mě by dotlačil znovu. Super, jako. Patel mi se 14. Do prdela. Hej. To se tady děje, to neskutečně. Výborné.
Ty vole! O, tady Hanzi. Do peči. Peček, ty gumy. I'll be a good person.
Ej, to zaprděle. Nejste normální to tady? On si to... Jako ty mě byste rádi, že ještě bych asi mal počkat, ne, když už? Pane, co se tady provádíte, jo? Hoši, jaké je ty... Jaké je to gumy? Ej, prudnýs. Já jsem do té zatačky tři hity. Jste normální nebo to ještě co jezdí? To jste blázni normálně. No co se brdí do těch zatačení, když máte před sebou auto. Hoši, jaké máte gumy? Nebo je to tajemství? Hoši, mi se strašně lížou ty gumy. Já nemůžu už. Ježiš, to je škoda, to je škoda.
Hoši, dá se... Dá se úplně porádko? Protože už jsi sprděli si, že? To bude nějaký pomalý, to jsou velký vůbec vlezy, nebo ty to bude vlezy normálně? Strašně rychle jsem se to vůbec vlezy. Cože? Ani s námi Ramovým. Hoši, myslíte, že můžu jet? Já už nemám prostě žádný gumu, no. To je do boxu. No ale však tam nikdo nejde, hoši. Tak na nic to si bude na nic jít, no. Lepší než je v podstatě. Máte už taky světe? Bude jsem vedle tebe, jo?
Víte, blbost toto. To je blbost. Hoši, jak to můžu opotřebovat intermediátní výpis Niky, ty vole. No počkáš, já jsem si to podal. Ježišmarja, vole. Tak to se ti nepovedlo. Hoši, já jsem si místo... My v tom médium dali intermediate a já jsem si neuvědomil, že to je, no dobrý, no. Je dojezděné. Jsem si říkal, že by to žralo gumy, ježiši.
No může mě zrovna do boxu. Ach jo. No, pojď do věci. Ten to pokazí rovši. Hoši, já jsem si dal intermediate gumy, jo. Paráda.
Thank you.
Nää ettei voi olla. Nää! Nää! Škoda, škoda.
Do Henrique. Jako pánové dneska mazet, jako co se tam dělo na té trati. Hoši, já jsem si dal omylem intermediate gumy, prostě. Sorry, no.